Novou rodinu našlo v Sokolově od začátku letošního roku přes 30 odchycených psů. Počet nalezených psů bez domova přitom v letošním roce rapidně stoupl. Strážníci městské policie během posledních 5 měsíců zajistili odvoz více než 50 psů. Celkem 11 z nich se vrátilo zpět do svých domovů k původnímu majiteli. Záchytné zařízení na Vránově nabízí ubytovaným pejskům nejen příjemný pobyt, ale i bohatý výcvik. Kdybych se na to díval jako občan, tak se mi velmi líbí práce těch zaměstnanců toho psího útulku, protože dovedou za A se velmi dobře postarat o ty nalezené zvířata, které tam jsou, čili se věnují tomu výcviku těch psů, tomu veterinárnímu vyšetření i samotné ubytování těch psů je velmi, bych řekl, příjemné. My tam jako představitelé města, nebo i jako třeba jsme tam teďkom byli s komisí životního prostředí, jsme se tam byli podívat. Velmi se nám tam líbilo. My jako vedení města nebo celá rada města velmi oceníme práci právě těch dvou dam, které tam dělají. A strašně se nám i líbí to, v jakém tempu dokáží ty psy prostě předávat pak dál do v uvozovkách takových těch adoptivních rodin. Záchytné zařízení má novou pečovatelku o ubytované pejsky. Nyní se budou ve volném čase věnovat další příjemné aktivitě. Tentokrát se budou učit základní taneční prvky. Nová pracovní síla totiž výborně ovládá mezi pejskaři již velmi oblíbený dog dancing. A místo pana Piláta byla přijata slečna, která se věnuje i takovému tomu tanci se psy. Takže my v podstatě budeme ty psy dodávat do těch adoptivních rodin i s tím, že budou umět již nějaké základní taneční kroky. V Sokolově se od počátku letošního roku zvýšil také počet opuštěných koček. Také tento problém však hodlá vedení města řešit. Záchytné zařízení Vránov je v hledání nových rodin úspěšné i díky spolupráci s lidmi na veřejných internetových portálech.